Strana 45, cvičení 4, přečteme si zadání. Doplňte správné jednotky, jak se do toho pustíme. Jeden rok rovná se 12 čeho? 12 měsíců. Tak, napíšeme, no a my jenom napsat nemohu, to by byly metry. Hm, tak to musím, a měsíce nemají žádnou zkratku, takže měsíců, no, musím vypisovat měsíců. Měsíců. 6 roků rovná se 72,

240 hodin rovná se 10. Teď bych to vydělil, 10 je 24. Jo, takže jeden den má 24 hodin. Takže 240 hodin rovná se 10 dní. 60 měsíců rovná se 5. Tak to je tadyhle, jako kdyby to bylo obráceně. 72 měsíců bylo 6 roků, čili kdybych to vydělil 12, no, ta pečka, jak by to bylo? A nebo to vynásobím, takhle to 5 x 12, to je 5 x 10, 50, 5 x 2, 10, 50 60, to vychází, to, to je let. Jeden rok má 12 uh, měsíců. 36 týdnů rovná se 21. DO21, 210. Tak zkusím vidět, 210 děleno 30, 21 děleno 3, 7. Takže to budou dní, protože jeden týden má 7 dní. No, jasný. 7x víc, 3x 7, 21, 0 k tomu. Tak tohle, to teda na to se podíváme na. Jo, dobrý. Tak, jdeme na další část. Takže zkusíte. Vy a víte, co zkuste to sami kousek papíru, přerušte si na chvíli video a zkuste to. Tak jste si ho zase pustili? Poctivě? Tak dobře, tak se pustíme do toho řešení. 5 týdnů rovná se 35 dní, takže 5x, 35, jeden týden, 7 dní.

Takže když jste to vydělili 49 děleno 7 rovná se 7, 1 týden 7 dní, takže vám vyšly ty dny. Pane, 48 měsíců rovná se 4, tak to je 48 děleno 4 a to děleno 4. 1 a 8 děleno 4, 12, takže 12, to víte, že jeden rok má 12 měsíců, tak to jsou roky. A nebo jste dávali roky za sebou. 12, 24, 36, 48, když jste takhle poposkakovali po 12 měsících. Tak, 48 hodin rovná se 2, děleno 2 má 24, takže to jsou dny. No, tohle už mohlo být pro někoho náročnější na uvažování, ale vy jste to zvládli, takže už se orientujete v převodech jednotek v času delší než jedna hodina.